zombieskou grupu, která vznikla už v roce 1978 v Sheffieldu. To je výhled tady. Mark Webber a Steve McKay a Nick Banks. Dohromady si říkali Valky, kdy větší pecky zaznamenaly velké úspěchy ať v 80. tak i od roku 1994 až do roku 2001. Určitě třeba vzpomenete na velké hitbury. Ale pro mě jako... Mateřské auto! Díky, díky! Kapela POV ještě v roce 2022 má docela